Jo. Dnes mám dobrý za 3 minutky na Davidský, takže tam mám na Bejtve 46. Takže to by neměl být problém. Tady před námi je krásně vidět trojúhelníček postavený na špičku, to je novinka, takzvaná předvěst. A já mám sklony brzdit na tu desítku už před tou předvěstí, když už teda někde visí. No a šikovná věc, protože dřív vlastně tam žádný upozornění nebylo a tak najednou takhle uprostřed trati z 50 na desítku, to byl docela šok. No. A tady máme desítku, protože tady probíhá právě stavba metra a nějak se nám tady hroutilo podloží nebo co, dokonce auta svýho času jezdily i tady po kolejích směrem do centra, asi právě kvůli tomu hroucení toho podloží, což bylo vynikající. Ahoj. A nezpět na RVV za železnici. Taky ještě vyloučená železnice, aby toho nebylo málo. Aspoň, že to podnik jezdí těma sorkama, to je vynikající. No, tak jezdilo to tady po kolejích, takže člověk takhle brzdil zase všechny ty auta, co se tam na těch dvou přeložkách pořádně vycukali, tak ještě tady jel desítkou a případně brzdil i odbočující z protisměru, takže moc zábavný to bylo. Tak, tady ještě krásně jsou vidět ty původní panely právě. To už se zase dneska už díky kolegovi Šurovskému naštěstí po Praze tak často nevidějí. To je chválihodná ta jeho snaha. Takže vlastně na těch panelech je to proto, aby to neklouzalo. Ten asfalt nanešený, to asi všichni víte. Výborně, dneska by nám to mohlo být i do čoček tam, ale většinou to vychází tak. Že mi to tamhle spadne na stůl, akorát před soupravu. A to je proto, že tady nastupuje vždycky hromada lidí. A teď tady nenastupoval nikdo, takže to krásně stihnu. Překvapivě, tady žádná omezená rychlost není. I když tady je docela houpá, ale chraň pánbu, jako bych nic neřekl. Nic sem pro boha nikdo nevyvěšuje. Já jsem rád, že tady nic nevisí. No a tady na Davidský už vidíme za slušný ravec, protože metro právě nejezdí. No a turisti jsou tady a jsou z toho úplně, ano, jsou docela, vypadají docela informovaně. A usměvavě, jako většinou asijští turisté jsou. Tak, jak jsme na tom časem, 10 vteřin, tak to je nádhera. 10 vteřin počkáme, tam mi přijela nějaká 300, třeba z ní ještě bude chtít někdo přeběhnout. To teda nevím, jak to stihne, ale... No, tak ale, pojďte. Musíte si pospíšit, tak tady stodneme díl než 10 vteřin, tamhle počkáme na pána. Zkusíme to, uvidíme. Snad budou rychle. Tady nemáme prdnout dlouho. Zase nemůžu taky čekat na všechny, že jo. Já mám zase takový ten svůj záchvat dobromyslnosti. Tak tady necháme odevřený na přední dveře. Tak. A tak je ráno, mohl bych to nahnat. Takhle bych asi nečekal, kdybychom jeli někdy později. I když rád na lidi čekám. No, hlavně se nepřerašte. Tam jsou ty schody nějaký takový. To, vašajský. Ráda se stalo. Prosím, tak to je všechno, jo? Tak, dva lidi taky dobře. Nebo že by ještě někdo takhle nepojď, no? Tak. Ráda se stalo. Tak tam se sem taky postupně dostanou. Ty ostatní zjistí, že metro nejezdí, ale na ty už tady opravdu čekat nebudu. Ahoj, nazdar, Peťo, rád tě vidím. Tak, výborně. Teď si tady dáme kulaťáček, přičemž dvě z jeho tří částí našich tramvajových jsou po rekonstrukci. My teďka přijíždíme po té nerekonstruované části, takhle krásně jsem tadyhle předjel před auto. Tak, pomalý zbych měl do trošku, ale zase já jsem... Já jsem o tom tak nadspal, tak jsem nechtěl tak úplně pomalu. Pane, tadyhle to taky ještě není rekonstruovaný, tak vlastně jedna část jenom.
Tak, tak to. Výborně, nikdy nikdo. Ahoj. To jsem splet, že to vlastně rekonstruoval jenom odpor babi. Tak. Všude už vidíme autobusy, SOR, kloubový. Jsem zvědavý, jak dlouho nám drží. Protože dlouho. No a tady by byla omezená rychlost do 15 po vjezdu ze stanice. A už to máme zvednout 20. Asi se podloží nějak stabilizovalo, protože to nevypadá, že by to tady někdo opravil. Což je dobře, protože je zbytečný vyhazovat na takové provizorní opravy peníze. To mě vždycky dostalo, když jsem viděl, jak na Plzeňský, jak jsem říkal, kovový asfalt a vyhodí za to spoustu peněz a práce na to spoustu padne. Tady to je taky jedna z přeložek, tady vlastně se pojede hlavně brzo, doufám, až bude hotová blanka. Já jsem moc zvědavý, jak vlastně ta křižovatka tady bude řešená, protože tady má být nějaká velká mimoúrovňová. A tady už jsou krásně vidět, nevím jestli na videu taky, položený koleje betonový věstce přes most. Most už stojí, je ve stylu toho původního, takže v betonovém zábradlí jsou kruhové díry, výborně, výhybka se nám hodila a má zajímavé číslo, má číslo 996, to se budu muset na školním oddělení zeptat, co to je za výhybky, které začínají devítkou, to mě moc zajímá. No, co pak nás to předjelo? Že by jednička? 18, no, výborně, tak ta nám nebude překážet snad dlouho, doufám. Pojedu kousek dál za ní, abychom něco viděli. Tady krásně bylo vidět záběr na staveniště na ty hromady hlíny, ale kam se hrabe tato hromádka na to, když stavili nový spojení. Tam byla hromada veliká. Tak, tady sjíždíme z té dlouhodobé přeložky, která je tady asi 2,5 nebo celkově to vypadá na 2,5 roku. Krásně je tady vidět vycházející sluníčko. Nádherně to vypadá. Tady asi v budoucnosti bude přechod, jsem koukal. Překvapivě tady ze začátku docela ten svršek házel. No ale jízdou taky zase překvapivě se to docela upravilo. Tak tady jsme najeli teďka zrovna na kontakt do preference, do takzvané kalhotky. Jedna nohavička byla nějaká ulomená. No a tady mi nezbývá nic jiného, než najet za tu 18. To je to, jak jsem tam čekal na ty lidi. Když teprve teď bych tady správně měl být, takže žádný spojedení zatím nemáme. No a přestoupit už je nestihli lidi, už ani nepočkal s 18. Asi pospíchá. Ne, on mi chtěl udělat místo, to bude.